Dobrý večer, děkuji, dobrý večer. No, já teda se jakoby zajímám hlavně o zprávy, nebo rád se dívám pořád ještě na zprávy. A samozřejmě doba je turbulentní, děje se spoustu věcí, spousta událostí na nás padá z těch médií, někdy je těžké najít ty souvislosti mezi nimi, někdy je to nemožné, tak protože tam není třeba souvislost, tak to neskoušejte. Jo. A tak vám řeknu aspoň nějakou událost, co mě prostě zaujala. V Rusku proběhl takový skandál vlastně dopingový, atletický. Ruští atleti a ruské atletky se nesmějí účastnit mezinárodních soutěží, ohrožena je i jejich účast v Riu, má jít o státem řízený doping. A teď k tomu v Rusku proběhla taková velice dlouhá tisková konference v takovém velice noblesním prostředí, v podkrovní, velký podkrovní zasedací místnosti, obložený dřevem, velice decentní. Jenom tu decentnost narušovala tam jistá ruská atletka Irina Kondratěnková, protože ona se velice rozčilila na tu nespravedlností a skutečně vykřikovala, křičela tam třeba nevím, co je doping, jsem čistá, nikdy jsem nebrala žádný zakázaný látky, žádnou chemii, chci do prdele soutěžit. A teď, jak byla rozhořčená z toho pocitu nespravedlnosti vráži, tak jen tak mezi řečí popadla takovej velký, těžký, masivní dubový stůl. A vyhodila ho střešním oknem, který tam až do té doby nebylo. A Irina dál bez zadýchání pokračovala svým příjemným zvučným baritonem. Zase víceméně variovala totéž, co jste slyšeli, jenom k tomu přidala takový nový motiv, říkala, nikdy jsem nebrala látky jako Spum a Spok, o kterých jsme nemluvili, ani jsem nikdy neslyšela tyto názvy, chci do prdele soutěžit. A teď se v Irině, je to tak jenom člověk, dívka, jej teprve 14, tak se v ní něco zlomilo a ona se velice hořce rozplakala a slzí tekly po tvářích a po bradě, bylo to už v závěru té velmi dlouhé tiskovky, takže tekly po čerstvém strništi. Předvedl ty údery, jo, jaký ty slzy, opravdu to byly jak hrachy, takhle to dělalo o tu zem, opravdu. A na každém tom místě, kam ta slza skanula, se zvedl takovej malej oranžový obláček, který krátce zasmrděl sírou. Až takhle hořce Irina plakala. A to vlastně už byla poslední slova Iriny Kondratěnkový krátce předtím, než zemřela na selhání všech vnitřních orgánů. Takže je to samozřejmě nesmysl, státem řízený doping v Rusku, myslím si, že to je, jestli si dobře vzpomenu, vlastně spiknutí prohnilého západu, ta uměle vytvořená aféra na steroidech, bych se nebál říct. Ještě jedna taková zpráva sportovně zaujala vlastně, spočívalo to v tom, že v roce 2009 v Berlíně proběhlo mistrovství světa v atletice a tam byla jedna jihoafrická reprezentantka, která vlastně ty ostatní ženy předběhla, no ne o prsa, to by nebylo nic vlastně, jo, ale předběhla je o celou dílku, jo. Pak se ukázalo, že by to byla taky ostuda nechat se předběhnout od ženských. Ona totiž vypadala jako chlap, jo, během toho běhu a i potom, takže ji poslali i před tím během a pořád v letadle, to je jedno, prostě ve všech situacích asi. Takže ji poslali na sex testy, který vyšetřili a oni teda prohlásili, že tahle ta dáma, ta reprezentantka je asi nade vší pochybnost chlap. A ona se teda urazila, úplně jak ženská, jo, to zmátlo tu veřejnost právě. Skoro jak Irina Kondratěnková přibližně, akorát, že na rozdíl od ní se jaksi zahálila závem mlčení, abych to řekl poeticky, jo, takže nedávala o sobě vědět. Až nedávno vystoupila právě na své individuální tiskové konferenci, kde pronesla toto prohlášení, cituju co nejvíc doslova. Takže tato reprezentantka řekla, náhodou jsem žena. Zrovna nedávno jsem si pořídila kolekci krásných dámských večerních šatů. A tak jsem se sama sobě v zrcadle jako žena líbila že jsem si ho hned vyhonila. Tak vám jenom radím, dejte si pozor na doping. Díky, hezký večer.